Já vám přeji krásný večer u dnešního živého vysílání, které je na téma 4 klíče, jak nebořit partnerské vztahy. Nejprve počkám, až se připojíte a až od vás dostanu zpětnou vazbu, že naše připojení funguje, že mě dobře slyšíte, že mě vidíte. Takže budu ráda, když mi do komentářů napíšete, jestli je všechno v pořádku, abych mohla začít s vysíláním tématu, které vlastně se týká partnerské roviny a vůbec vztahu mezi lidmi, kteří se nějakým způsobem mají rádi a kteří spolu chtějí být. Takže ještě jednou vám přeji krásný večer u dnešního vysílání, které je na téma 4 klíče, jak hádkou nezbořit partnerský vztah. My když vstupujeme do vztahu, tak velmi často máme pocit, že musíme svým způsobem najít pro nás ideální protějšek. Mnoho z nás i třeba ve středním věku má tuto iluzorní představu a žije v tom, že pokud ten protějšek je nějakým způsobem takový, jaký má být, to znamená ideální pro nás, tak už to potom tak nějak plyne všechno samo. Ale o tom vztahy nejsou a právě proto bych chtěla hned na úvod tohoto vysílání vám říct ty 4 klíče, které jsou důležité v tom, jak s partnerem komunikovat a to tak, aby se nestalo, že vlastně začneme našimi dohady a hádkami náš vztah ničit a bořit, místo abychom ho nějakým způsobem upevňovali a posouvali dál. Hned po těchto 4 bodech bych vám ještě chtěla říct takových 5 typů, které se týkají toho, jak nemít mylné představy o tom, jaký by druhý měl být, protože mi přijde, že to velmi úzce souvisí. Takže ještě jednou vám všem, kteří jste přišli, přeji krásný večer u dnešního tématu 4 klíče, jak hádkou nebořit partnerské vztahy. Ten první klíč je, ptejte se. My lidé si velmi často děláme domněnky. Zkrátka máme o někom nějakou představu a té představě věříme. Pak už ať ten člověk udělá cokoliv, tak vlastně v návaznosti na tuto představu se nám to zdá divné. Je to například ta situace, kdy nám partner volá velmi často najednou, takže máme pocit, že to je divné, že nemá čisté svědomí, nebo nám najednou nevolá vůbec a máme ten pocit de facto stejný. Stejně tak to může být s mnoha a mnoha jinými jeho projevy, kdy my zkrátka skrze naše domněnky si začneme něco myslet. A protože náš mozek je velmi, velmi jakoby důrazný orgán v tom, že dokáže tu naší subjektivní pravdu udělat v našich očích primární, nebo spíš jako, že ta naše subjektivní pravda má prioritu, tak my spadneme do takového toho domněnkového módu, kdy vlastně všechno, co my si myslíme, co se domníváme, tak bereme za bernou minci a podle toho už dopředu ten náš protějšek hodnotíme. A to bývá v mnoha komunikacích mezi dvěmi partnery problém, protože jakmile se díváme na druhýho už zakalenou optikou, tak nejsme schopni té objektivity a v nějakém emočním vypětí už vůbec ne. Ten druhý klíč, který považuji za důležitý, je nutnost si věřit. Mnoho z nás má o svém protějšku nějaké pochybnosti a zde je teda třeba říct, že ty pochybnosti většinou vůbec nepramení z toho vztahu, ve kterém se zrovna nacházíme. Ty pochybnosti většinou pramení z našich minulých vztahů nebo z našeho dětství a my vlastně formou asociací, kdy si neuvědomujeme, že jde o jinou osobu, ale stáhneme tu naší emoční bolest z toho minulého vztahu do toho nynějšího vztahu, dokážeme nadělat pěknou paseku. Takže opravdu pozor na asociace a pozor na to, že pokud nám i třeba 3 partneři nějakým způsobem ublížili,
tak to pořád neznamená, že ten čtvrtý partner nám stejně bude ubližovat také. A ve chvíli, kdy my takhle na to budeme pohlížet, tak se řítíme do dalšího problému, protože si nebudeme schopni zvědomit, že jde o úplně někoho jiného, o úplně jinou bytost. Ten třetí klíč, který v této problematice důležitý je, je takové doporučení: konejte. My, když dochází k nějaké hádce nebo k nějakému dohadu, tak většinou, když se přežene taková ta pocitová smršť nebo výčitky, právě tam hrajou roli ty pochybnosti, nedůvěra a tak dále, tak začneme si vzájemně slibovat, co se změní a co bude jinak. Já bych vám z mé strany doporučila, abyste přestali někomu něco slibovat, přestali jste to do hloubky řešit, co kdo změní a co kdo udělá jinak, a začněte to zkrátka dělat. Pokud to začnete dělat i bez jednoho jediného slova, tak se to velmi rychle na kvalitě toho vztahu projeví. Pokud o tom budete mluvit, tak i kdybyste o tom mluvili 14 dní, tak se nestane vůbec nic. Takže jak říkám, v některých momentech může být přílišná komunikace spíš ke škodě. A místo slibů, které můžeme i vykřknout třeba pod tlakem anebo zrovna pod emocemi, které v tu chvíli jsou zjitřené a potom z nich stejně nic není, neříkejte raději nic a začněte konat. Začněte pracovat a na té změně, kterou vlastně byste chtěli slíbit. Uvidíte, že i kdyby z těch slibů v realitě zůstalo třeba jenom jedno jediné konání, tak pořád to bude mít větší důsledek prospěšný pro ten vztah než 5 těch slibů. Klíč 4 je: zůstaňte na té jedné společné cestě. Kvalita vztahu je o tom, že se klidně hádáme, že komunikujeme, že spolu řešíme, že spolu tvoříme. O tom je kvalita vztahu. Čím víc krizí společně zažijete, tak tím víc ten váš vztah může být kvalitnější a silnější, protože nehraje roli to, jestli ty krize a hádky ve svém vztahu máte, ale obrovskou, vlastně výsadní roli hraje to, jak se k ním postavíte. To znamená, pokud budete věci řešit a pochopíte, že tady jsou dva lidi, kteří kopou za stejný mančaft, tak máte vyhráno. Pokud se budete neustále stavět proti sobě jako protivníci, jako dva mančafty, tak nikdy nemůžete jít po společné cestě velmi dlouho. Můžete jít po společné cestě chvilku, než se vaše cesty zkrátka na křižovatce rozdělí. Musím říct sebekriticky, že jsem před několika lety podobnou chybu udělala, jo? Že jsem prostě měla pocit, že když jsem nějakým způsobem přesvědčená o vlastní pravdě, a třeba to i pravda byla, takže je mnohem důležitější druhému toto sdělit, než abych primárně vzala za důležité dělat věci nebo říkat věci, které ten vztah posunou dál. A myslím si, že tuto chybu dělá mnoho lidí. Takže popřemýšlejte o tom, jestli když s někým vedete takový ten nepříjemný dialog nebo se s někým hádáte, jestli opravdu z pozice ega anebo z pozice vlastní ješitnosti neprosazujete ten svůj byť pravdivý názor na úkor vaší společné cesty. Protože vy tam jste spolu na té cestě. A pokud druhého ponížíte, pokud ho oslabíte, tak jste v tu chvíli oslabili celý ten vztah. Nelze oslabit jenom svoji polovinu. Takže buď tam jste spolu a kopete spolu za jeden cíl, anebo tam jste každý za sebe a v tom případě vztah stejně brzy skončí. Potom bych ještě chtěla říct pár vět o samotě a také osamění ve vztahu. Protože to, že člověk například žije sám, to vůbec neznamená, že se cítí osamělý. A stejně tak, to, že člověk žije s někým, tak vůbec neznamená, že se nemůže cítit osamělý. A je třeba to striktně rozlišovat, protože mnoho lidí má prostě pocit, že samota a osamění je to samé, ale není to tak.
Samota je, že zkrátka někde ten člověk stojí sám, ale osamění vnitřní, to znamená, že s váma někdo nic nezdílí, že se vzájemně neinspirujete, že si druhý na vás nedělá čas, že vás nevyslechne, že se nemáte komu svěřit a tak dále. O tom je osamění. To znamená, kriticky osamělé ženy jsou i v navenek velmi funkčních vztazích. Kriticky osamělí muži stejně tak. A stejně tak jsou někdy osamělí lidi, i kteří žijí sami. Ale není to podmínkou a nejde to ruku v ruce. Takže pokud cítíte osamělost ve vztahu a přijde vám to divný, když kolem vás třeba pobíhají děti a máte toho manžela, tak je dobré se zamyslet nad tím, jestli funguje ten váš partnerský dialog, jestli sdílíte, jestli se inspirujete, jestli se motivujete, jestli nějakým způsobem si na sebe děláte čas a pracujete na tom vašem společném vztahu. A teď bych ještě ráda řekla, na co se zaměřit, anebo i vlastně se nezaměřovat. Dá se říct, že bych vás chtěla varovat před takovými falešnými očekáváními, do která máme většinou, když do nějakého vztahu vstupujeme a která je třeba jako opominout, prostě se jich zbavit, pokud chceme, aby ten náš vztah, který s někým začínáme, měl šanci na úspěch. Takže první věc je, že odhalte slabiny partnera a nezaměřujte se na ně jako na něco negativního, ale snažte se, aby na ně skrz vaše poznámky, dialogy prospěšného charakteru ten člověk přišel sám a aby měl chuť na nich pracovat. Protože ve chvíli, kdy vy dokážete druhého člověka namotivovat k tomu, aby on něco změnil sám na sobě, protože chce, protože to je pro něj důležité, protože vy jste pro něj důležitý, tak uděláte obrovský kus prospěšné práce, která se vám vrátí v tom, že ten váš společný vztah bude opět silnější, protože bude silnější o ty vyřešené slabiny toho jednotlivce. Druhá věc je, počítejte s tím, že každý člověk má chyby a buďte za ně rádi, protože ve chvíli, kdy ty lidé začnou chyby ve vztahu dělat, tak se většinou zhrozí a říkají si, Ježíš Maria, já myslel, že to je ideální protějšek a podívej, co ona dělá, co on dělal, nebo co mi řekl a tak dále. Zkuste tu optiku trochu pootočit a říct si, že jste za ty chyby vděční, protože vy máte šanci na nich společně pracovat. A ve chvíli, kdy vy společně překonáte jakékoliv pochybení, tak opět ten váš vztah nabude na síle. Ty vztahy, kde to na začátku vypadá, že žádné chyby lidé nemají, ty jsou většinou opravdu jenom imaginární, kdy ty lidé mají růžové brýle. A když jim potom spadnou, tak se nestačí divit, protože ten partner tam potom stojí odhalený v tom nejhorším světle a oni už se nedokáží jakoby na to povznést a brát to jako něco, co společně zvládnou, ale naopak to berou, jako když jim někdo bodnul nůž do zad, protože to neviděli na začátku. Takže nezavírejte oči před tím, že ten druhý má chyby, máme je úplně všichni. A jediný, co rozděluje lidi, jestli má nebo nemá smysl s nimi trávit čas, s nimi být ve vztahu a tak dále, je o tom, jak s těmi chybami nakládají. Buď jsou lidé, kteří na nich chtějí pracovat, kteří vlastně o nich vědí, dokáží si je přiznat, pracují na nich, odstraňují je. A ta druhá sorta jsou lidi, kteří si myslí, že žádný chyby nemají a nedělají nic. Takže samozřejmě ve chvíli, kdy vy budete v té první skupině a váš partner také, protože nebudete ho ponižovat a nebudete ho zesměšňovat, ale naopak mu dáte najevo, že na těch chybách můžete pracovat společně, tak máte vyhráno. Ta třetí teze nebo třetí myšlenka je, berte opravdu, že jste spoluhráči v jednom mančaftu. Už jsem to říkala, ale je to velmi důležité, protože jakmile dochází k jakémukoliv rozporu, tak ty lidé stojí proti sobě. Nadávají si, ponižují se, snaží se jeden ukázat, že je výš než ten druhý, jo, různě jakoby po sobě štěkají. Všichni jsme to někdy si myslím zažili, takže nemusím asi se úplně k tomu podrobně vyjadřovat, ale nejdůležitější myšlenka je,
že vy nejste takhle proti sobě, ale vy jste takhle na startovní čáře spolu. Takže pokud se stavíte proti sobě, tak nepracujete na tom vztahu, na tom, abyste takhle spolu šli dál, ale naopak, nejen, že stojíte na místě, ale ještě si tu cestu pod sebou podhrabáváte a propadáte se dolů. Takže ať už řešíte jakýkoliv konflikt, zamyslete se nad tím, jestli jednáte jako spoluhráči jednoho manšaftu. Ta čtvrtá teze nebo myšlenka je, nechte druhému jeho cestu. Ta je nejbolestnější pro mnohé lidi, i já jsem s ní mívala problém, takže to v pohodě přiznám, je to opravdu jako zvláštní, ale musíme nechat lidem jejich názor a jejich cestu. I když víte objektivně, že na něco máte vy správný názor, i když víte, máte to podložené, zkrátka to víte, vykašlete se na to, o tom druhého přesvědčovat. Každý z nás musí k tomu názoru dospět sám. Pokud vy mu nedáte tu možnost, tak nejen, že on stejně s vámi nebude chtít ten čas strávit, protože se bude cítit pod tlakem a vlastně nucen k něčemu, co on nechce, k čemu ještě nedozrál, na co není připravený to třeba přijmout. Ale nepomůže to ani jemu v jeho životě, aby byl silnější, protože on vlastně třeba potřebuje ještě o 5 kroků, o 5 zdánlivých kroků víc, aby došel k tomu, co vy už dávno víte. A třeba zrovna těchto 5 kroků je extrémně důležitých proto, aby se ten člověk osobnostně rozvinul, aby se někam posunul a aby byl pro vás potom v životě přínosem. Takže nepřesvědčujme lidi o naší pravdě ani ve vztahu a nechme je, aby si v klidu k té pravdě došli sami. Pokud půjdete na orientační běh do lesa a pokud bude jenom cíl, kam máte doběhnout a nebude vám nikdo říkat, kudy máte běžet, taky každý poběží trochu jinudy. Ale všichni mají společný cíl a kdyby ten cíl byl pravda, tak každý tam doběhne v jinou hodinu za jinačí čas a po trošku jiné cestě. Ale všichni nakonec v tom cíli třeba budou. Takže dovolte druhým lidem a hlavně svým protějškům, aby měli možnost se po vašem vedle vás, po vašem boku i rozvíjet. A ta pátá teze je, pracujme sami na sobě. V každém vztahu máme tendence měnit druhého člověka k obrazu svému. Snažíme se de facto pracovat na něm. Takže ve chvíli, kdy opustíte tuto myšlenku a pochopíte, že to je jeho život, jeho volba, jeho zkušenost a jeho cesta, a vy jediné, co můžete udělat pro zkvalitnění toho celku, kde jste oba dva, že budete pracovat opravdu vědomně sami na sobě, tak máte vyhráno. A pokud to ten druhý uvidí, tak buď se toho příkladu chytí a bude vás pomalu následovat, a nebo třeba ne a vaše cesty se rozdělí, ale mělo to tak být. Nikoho stejně do kvalitního partnerského celku, kde by se lidé měli inspirovat a motivovat na tom, aby šli společně dál, nenatlačíte. A pokud ho znásilníte a natlačíte ho tam, tak ten vztah stejně nebude mít dlouhého trvání. Mnohem delšího trvání bude mít, pokud dokážete přijmout partnera chyby, přimět ho motivačním způsobem nebo inspirovat ho svým příkladem, aby na ně chtěl sám pracovat a přestat ho měnit k obrazu svému. Jediný lidi, které můžeme měnit k obrazu našemu, jsme my samotní, a protože to bývá velmi komplikované a nekomfortní, tak právě proto se zaměřujeme na ty ostatní. Takže já vám přeji, aby jste si z dnešního vysílání odnesli to, co je hodnotné pro vás, to, co třeba může být pro vás nějakým alespoň malým aha momentem. Budu ráda, když mi napíšete do komentářů, v čem máte pocit, že jste dělali chybu vy a jestli něco zkusíte jinak. A budu moc ráda, pokud se budeme vzájemně inspirovat na té cestě, která zkrátka pořád pokračuje dopředu. A je jenom na nás, jak rychle po ní půjdeme a co za sebou necháme.
Takže já vám přeji krásný zbytek dne. Děkuji, že jste přišli na dnešní vysílání a budu se na vás těšit zítra. Mějte se krásně.